Čus, já tě zdravím u tohoto netradičního videa. Vím, že je zvláštní, když mám POVčko, hovořím tady do mikrofonu, ale prostě nechci ukazovat svůj ksicht a to je jedno. Dneska se podíváme na jednu věc. A to je, jak začít vlastně se simracingem. Jo, jako mám třeba já tady to křesílko. První, čím jsme začali, tak jsou moje zkušenosti a to je, jak jsem vlastně začal. Já jsem začal vlastně s tím volantem, který tady stále mám, takže volant mám furt stejný. A je to vlastně T150 Thrustmaster. Za mě úžasný volant do začátku, jo. Teď ho teda budu měnit za 300, kvůli tomu, že ta 300 má větší force feedback a je silnější. Když jsem si to vyzkoušel, tak fakt jako to stálo za to. Jsem vlastně tady tím s tím, že samozřejmě klasika, prostě co doporučuji určitě každému, jo. Než do toho zainvestujete vlastně ty peníze, protože ono to není úplně nic levného. Zase to není jako nic ani drahýho, ale není to ani nic levného. A než do toho zainvestujete tolik peněz, tak je právě dobrý si to samozřejmě vyzkoušet. Takže koupit nějaký prostě volant s tím force feedbackem, určitě třeba G27, G29, nebo Thrustmaster T150, anebo tu 300. No a začal bych od toho, že určitě zapotřebí mít počítač, aby vám rozdělil prostě ty hry a simulátory. Jako je právě Assetto Corsa, Project Cars, pak je iRacing, Automobilista, jo, BMG Drive, CarX Drifting, jo, tak tady ty hry, lomeno simulátory, tak aby vám to v pohodě rozjelo. To je zapotřebí, nemůže se vám to prostě sykat. Než začnete si vlastně skládat jakoby vyloženě ten prostor na to a schánět si právě třeba jako mám já tady autosedačku, nebo ty 3 monitory, tak je lepší právě vždycky začít jeden monitor, volant na stole, pedály pod stolem a jet si prostě normálně. Jo, to je asi nejlepší na začátek, tak zjistíte, zda vás to baví nebo ne, jo, a od toho se pak můžete odvíjet dál. Jo, já jsem přesně taky začínal, že jsem vlastně měl jenom vlastně ten volant ke stolu, jeden monitor a jezdil jsem si a byl jsem šťastný. Akorát, že pak jsem zjistil, že prostě chci mít trošku víc z toho ten zážitek, jo, že chci, aby mě to prostě pohltilo, jo. A od toho je právě dobrý, když se tady přesunem, je dobrý právě mít pak ty 3 monitory, tomu autosedačku vyloženě, pravou legit autosedačku a prostě si postavit za poměrně i málo peněz takovýhle setup. Myslím, když jsem to počítal naposled, tak to vyšlo na necelých 7 000 bez počítače, jo, a jenom čistě volant, monitory, pedály, sedačka, řadička s rukávem, takže všechny tady ty věci, to mě vyšlo fakt jako na poměrně minimum, já myslím si, že furt na hezký peníze. Pak samozřejmě je důležité zainvestovat do toho samotného počítače, který vám bude vlastně zpracovávat ten výkon. Jo, a pak pokud jste úplně fajnšmekři, tak doporučuji určitě VR. Z toho je ten zážitek normálně nezapomenutelný, jako VR a volant, tohle co spojení, je to. Menší pauza na pití. Tak. Pak je teda důležité si vlastně poskládat, že jo, ten setup, to jsme si řekli. Priority. Jak často vlastně chceš hrát? Pokud chceš hrát často, tak rovnou do tohohle z toho. Akorát, že to zase souvisí s tím, pokud jsi to nikdy v životě nehrál, tak první, než si začneš skládat a investovat peníze do něčeho takového, určitě volant, pedály pod stolem, jo. To ti bohatě stačí na ten začátek. Uvidíš, jestli ti to bude bavit nebo ne. Pokud ti to bavit nebude, tak ty to pak můžeš uklidit do krabice, případně prodat na bazaru. Jo. A vlastně skoro nepřijdeš o žádný peníze, víš co, vyzkoušel jsi to, nebaví tě to, jedeš dál, jo. Pak pokud ti to chytne, doporučuji postavit tady ten setup, to jsme si říkali. Pak samotné volanty, no. Tak určitě já osobně jsem zastánce Thrustmaster, značky Thrustmaster, jelikož Thrustmaster dělá hodně kvalitní příslušenství, jako jsou řadící páky, jo, sekvenční, tak i háčko klasický. Zároveň při té sekvenční si to můžete nastavit jenom na rukáv, takže se dá kombinovat, co je dost peněz, já to teda osobně nemám, protože, jak říkám, je to hodně peněz a já jsem spíš takovej, jak říct,
Já jsem takovej domácí kutil. Domácí kutil. Rád si to vyrobím sám, jo. Není to takový problém pro mě si to prostě vyrobit sám. Tam mám právě tu řadičku s tou ruční brzdou. A funguje to skvěle. Bez problému to funguje. Jenom jsem si vyvedl ty tlačítka z toho původního volantu, jsem si vyvedl právě na tu řadičku a na tu ruční brzdu. Pak samotný ty hry, ty jsme si řekli, tam je vlastně dobrá ta Assetto Corsa, která fakt jako podporuje mraky módů, to si myslím, že je zrovna hra, která prostě nikdy neumře, nebo simulátor hra, nevím jak to mám nazvat, jo, ono to je tak jak v obojí, jo. Takže Assetto Corsa je základem, jo, sim racingu, prostě tam můžete jezdit formule, můžete tam jezdit drifty, můžete tam jezdit normálně klasika, on-roadový auta. Takže to je asi k tomu tak všechno. A pak VR, no, jako ten, kdo na to bude mít a bude mít dostatečně výkonný počítač, aby rozjel vlastně i VR a k tomu ten volant, tak z toho je nezapomenutelný zážitek. Doporučuji určitě, jestli máte třeba nějakého známého kamaráda, aby vám třeba to VR půjčil, nebo nějakým způsobem, abyste si to vyzkoušeli, než do toho zainvestujete, protože třeba jenom samotný VR je poměrně dost drahá záležitost. K tomu ještě ten počítač a k tomu ještě ten setup, jo, takže to není úplně prdel, jo, když to řeknu takhle. Takže určitě doporučuji to spíš vyzkoušet u někoho, kdo k tomu má ten přístup, pokud ne, tak musíte to vyzkoušet na vlastní triko, no, takže pak se nesmíte bát toho, že by vám to nevyvolalo, no. Jako když vám to vyvolat nebude, tak jediný, co vám zbývá, tak je to pak prodat. Každopádně, já doufám, že jsem aspoň takhle nějakým způsobem začal, hlavně jsem tady tím chtěl jakoby přivítat tady lidi na tom kanále a celkově chci to rozjet na tady tom kanále, aby to nějakým způsobem vypadalo, fungovalo. Bude se tady ten kanál celkově zaměřovat na tvorbu videí ohledně aut. Jo, co znamená, že racing simulátor, budou tam videa i vlastně z Bavoráku, teď už tam myslím, že nějaký je. Takže to všechno se bude motat prostě ohledně aut, jo, celkově tady ten kanál, jo. Samozřejmě dáme si někdy i nějaký videa z nějakých jiných her, jo, budu prostě točit to, co mě baví, ale nejvíc mě prostě baví auta, hrabat se v autech, auta. Nic, ale mějte se, čus, jdu.